要走了。No, co pak chceš? Co to mělo znamenat? Jak jsi se koukal po té kurvě? Zase se koukáš po ženských. My jsme snad spolupartneři, ne? Jsme spolu 5 let. O mě se pokoušel tamhle, já jsem měla nabídky od Tondy Slavíka, od Franty. A vyberu si zrovna takovýho kurevníka neschopnýho, co se kouká za každou sukní. Tohleto teda, počkej, to si mě teda nasral. Čus! No, to bude chtít vyžehlit. No tak jo, tak jí zavolám zpátky. Co je? Tohle mi to snad típla. No to snad ne, tak to je asi hodně nasrané. Tak to bude muset vyžehlit jinak. Takže zprávy, šablony, omluvenka. A se srdíčkama. To by mohlo klapnout. Jo. Bude sláno. SMS-ka. Co mi píše? Miláčku, omlouvám se ti moc. Já vím, že jsem to přehnal. Teď ty jsi moje jediná. A 3 srdíčka. Miláčku. No, pohodlé. No jo. Ještě, že máme ty mobily, když bychom se jinak nedomluvili. Jo.